Na intru na vychodáka nechal nějaký dáreček. Co to může být? Chceš to otevřít? Ano. Vole. Co to asi je? Jo. Doufám, že tam nějaký poklad. Jo. Co to mám ještě to? No to je na venku. Jo. Počkej. Co to je? Počkej, kámo, to se někde vidí. Počkej, to dál. Co mám znamenat? Přijď, co je dál? Ježišmarja. Dal jsem já? Počkej. Co má znamenat ty fotky, ale? A to je, musíme hledat v obchodech, musíme počkej. zeptat, jestli to náhodou neví. Něco svědí na noze, vole. Co to? Aha. To je nějaký papír. To asi něco bude znamenat. Počkej. Ty, cože? Počkej. To je ono, to jsou hledané osoby. To jsou hledané osoby, počkej, jdi dál, scrolluj. No vlastně, kámo. To je John Fent. To je John Fent, kámo. Co je dál? No jasný, to je Čoga. Ty pičo. To je detektiv Oliva. Toho musíme najít, kámo. Počkej, co je dál? Co je dál? No jasný, vole, to je Alzheimer Lukas. Do piči, měli bychom se podívat. Je tohle, Kámo, to je John Clare, kámo. Bez piči, dneska je musíme najít, musíme se ptát lidí. Jo? Ještě neviděli. Do piči, musíme jít. asi Tak jo. Dobrý. Ahoj. Prosím tě, neviděl jsi mýho kamaráda? Asi ne. Ne? Ne? Tak nic. Dobrý večer. Když to pámbu. To je, kámo, to je fakt erotický, hele. Kam to takhle, nějakým salonku, hele. No, pojď. Dobrý den. Nějaká recepce, aha, no já nechci nahodit. Když zapaty, jo. A kolega. Zdravíčko. Zdravíčko. Kaž Kuba. Nevím, musí se hledat. Dobrý den. Proč se tě zeptat, jestli jste náhodou viděla tohle? On se právě ztratil. Kluk? No. Dneska je nevidí? A on právě, počkejte, jo. Tohle kluk je dneska nevidí. Ne? On, poslední fotka, která byla vyfocená, než se jako ztratil, tak vypadala takhle právě. Jo. A prý nějak jako tady chodil jako Dneska? dole. Dneska no, dneska ráno. Jo, já to nevidí. Neviděla, jo? Tak nevadí, tak my se zeptáme někde jinde, ale děkujeme moc. Děkuji moc. Mějte se, naschledanou. Naschle. Ano. Kde je Miraj? Pan Miraj byl v této restauraci zaměstnán jako vařič nudlí. Jenže na neštěstí dnes se popálil od oleje. Tudíž musel akutně do nemocnice v Neratovicích, kde byl hospitalizován místními lékaři. Dobrý den. Mám se tě zeptat, Dobrý večer. neviděli tohle kluka. No. Jestli jste ho neviděli, on se dnes... Jo, ale ty vole, to je blbost, ty vole. Ale, Klidně se na to posvěďte, no. Pičovina, ty vole. Ale. Vidíš mě? Ano. No. No, díváš se? Ano. No. Na prstí se podívej. Vidíš to? Je to on? No, není to on. On to není ani. On by se ještě vyplaštil. On je vyplašený, no. Jo. O. Počkej, jdete? No. No kluci, ty vole. No ale fakt nevím, co se Ale, děje. prosím tě, úplně obyčejně. Nedávám to, ty vole, dávám to, jo? Komu? Co? Komu ne, co, ty vole? Rozvařák. No, ty si rozumíš, jo?
Když si to nechte, tu vodku, to jako... No, Anebo já si to jasný. Jo, to si... Čeho se sněš? Já jsem... to byl kašel. No nic, tak... Není. Není. A kří doma, stavte, to nevadí. Vlastně tě. Podívej se na ten nosek, víš co, to je blíž, jo. Máme ho podobný. No, vždycky se podíváš ještě dále, víš co, no. Nebuď takový blbec. Námořníci ho mají ale větší, ale. Seď sám s sebou, chápeš to? Že díl má větší. No, buď takhle, buď takhle opravdu, sám s sebou. Věř mi. Dobře. Co to je, ty prostě? Zatíčko moje. To není. To opravdu. Věř mi. Budeš na vždycky. Jo, ukážu jako. Co se děje? No, to je parčo. Objeví nás taky. Nemám. Tyjo, tady jste ještě zapomněli nohy. Počkej. Nejsiš ty náhodou takový ten pán na... Ne, nemám. Objeví mě, prosím. Ne, kámo, já Jak se jsem to jmenuje? dělal. Kuba. Já jsem jmenuji Kuba. Kuba. A já jsem byl. No, vidíš to. No, to je Kuba. No. Já mám, jeho. No. Nedopustím na něho. Nikdy. Jsem Nikdy ven, já nedopustím. jsem ven Vlásenku. Věř mi, že dopustím nikdy ne. Na takovýho. Fešáka. Nikdy. Nikdy. Garantuji ti, že ne. Udělal To je dobrý, všechno. no. Všechno možný. To se dá dělat. Děkuju moc. To už stačí. Budeš, no. Kámo, mě už si potí prdel. Neboj. Ježišmarja. Prdelka. A Hodně. on se mu... Ať ty rub. Kam kde pryč, vole. Ono hledá. Ono hledá, kámo. Myslím tě, my hledáme kamarád, říkáme mu Alzheimer Lukáš. Počkej, já ti ukážu na fotku, dneska se nějak napil, nebo co? Ne. Ještě jsem neviděl. Asi ne. Neviděl jsi naše sestry? Asi taky ne. Jmenuje se Sigma a Boy. Ty ty dvě hodně, ty ještě... Zajímavý jméno. Nejsou to oni? Ty to se hodí, vole. A jo, to jsou vany. A jo, Počkej. to jsou naše sestry. Dobrý, tak děkujem. Asi jo? My se zeptáme našich sester, jestli viděli Lukase. Ahoj? Můžu se zeptat? Neviděli jste Lukáše? Lukáš Alzheimer. Počkejte. Tam běží, vole. Víš jo? Tam Počkej. běží. A jo, vole, to je Alzheimer Lukáš. To je on, vole. Kam jdem za... Jak se valí, vole. Ty... Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. И я такая, что ты добиваться будешь год. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я такая, что добиваться будешь год. Бэцик, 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 жарит бэйка.